Pozor, a mambo. A, raz, dva, ty. Dva, dva, ty. Tři, dva, ty. A rumba. A, raz, dva, ty. Dva, dva, ty. Tři. A salsa. A, raz, dva, ty. Dva, dva, ty. Tři, dva, tři. A mambo. A, raz, dva, ty. Dva, dva, ty. Tři, dva, tři. A rumba. Výborně. Pozor, a salsa. A, raz, dva, tři. Dva, dva, ty. Tři, dva, tři. A mambo. A budu to střídat, pozor. A rumba. A salsa. A rumba. A rumba. A rumba. A mambo. Raz, dva, tři. Dva, dva, tři. Zatleskejte si, to je krásný. Já jsem se nevěděl, že dáme na to takže přátelé, nachází nádherná situace, pánové. My máme jednoduchý základní krok, pak nebudeme potáčet. Takže ženy, když si užijete svoje, podívejte se. Jednoduchý základní držení, já tady držím ten mikrofon, kdy ten mikrofon tam máte. A tady mám to s partnerkou, jenom si dívejte za tím, po druhé, po třetí, z jednu ruku a on se potočí. A jdu třeba znova, anebo můžu úplně jedno. Udělám to ještě jednou a partnerka se potočí. Můžu se potáčet několikrát chtít, tady zase nemůžu stát a ona se bude potáčet. To je strašně sympatická figura, pánové. To je nezvládný, můžete si povídat. Ahoj, Karle, jak se máš? Dobrý? Dobrý, Karle, co vám bude? Výborný. Takže prosím vás velice jednoduchý. Dámy, krokama to stejný, co jsme se učili otáčku doprava vlastně. Jenom, že ty kročky jsou maličky na místě, protože byste tam měli nějakou trhy. Takže připravíme dodržení a jdeme třikrát mám po základní krok a počtete vlastně pánové říct stejně, jako teďka a dámy se potáčí. Pozor a raz, dva, tři, čtyři, dva, dva, tři, čtyři, tři, dva a pozor ruka nahoru, potočí a znova. Mambo. Přátelé, nám to jde až nepříjemně. A teď jsem vás přechválil. Teď si tu potáčku dali rychle, že jsem chtěl. Ale nevadí. Ještě jednou připravíme. A od mamba. A raz, dva, tři, čtyři, dva, tři, čtyři, tři, dva, tři a potočit. Raz, dva, tři, čtyři, dva, tři, čtyři, tři, dva. Pozor, potočit. Výborně ještě jednou. Po druhé, po třetí potáčka a přidáme rumbu. A rumba. Po druhé, výborně. Tak. Zkusíme do hudby. Ano, zkusíme do hudby. Takže poprosím hudbu. Skladba číslo. Kolik? 7, 6. Tak, třeba 6. Dobře. Jsme připraveni, držení na salzu. Pozor a mambo. Pozor a ženská. Potáčka, výborně. A rumba. A salsa, pozor. A raz, dva, a mambo. A potáčka. Výborně. A potáčka, teď. Raz, výborně. A ještě jednou, a hezky. A rumba. A salsa. A mambo. V mikrofonu vítám průvodce večerem Zora. Dobrý večer. Dobrý večer. Máte nějaký vztah k této postavě Zora? Vztah k postavě Zora mám spíš asi pozitivní, ale musím se přiznat, že ten film jsem nestihl vidět, respektive jsme se o to snažili, ale z technických důvodů se to nepodařilo, takže všechno, co tady konám pouze z komentářů, který mi řekli kamarádi. Byla to vaše volba, tato postava?
Moje volba to nebyla, protože jsem na přání Jirky Messnera a Jany Švestkové zaskakoval, protože na poslední chvíli zháněli moderátora, takže jsem v podstatě naskočil do rozjetého vlaku. Ale jste spokojený vesměs s touto postavou? Jsem spokojený, protože kdybych spokojený nebyl, tak bych do toho ani nešel. A co třeba Španělsko? Vztah ke Španělsku, k jihu? Na Španělsku se mi líbí, že ze Španělska máme nádherné olivové oleje, které jsou velice zdravé, takže já je používám na své speciální zeleninové saláty. A líbí se mi, že je tam teplo, protože jsem horkokrevnej a teplomilnej. Co třeba španělské víno, španělské ženy? O ženách nevím vůbec nic. Jediné, co vím, že jižánky brzy odkvetou, čili jejich krása brzy povadne, takže v tomto směru dávám přednost Češkám. A co se týká vína, tak jednoznačně červené. Červené. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji, nashledanou. Takže tohle je od nás asi všechno. Jenom jsem chtěl říct, že to samozřejmě nemusíte, a taky nekončíte pořád v jednom směru, ale dá se to různě natáčet, takže vlastně můžu spát ten pokazový natáčet, udělat si podpláčku, natáčet jenom na tuto stranu, prostě libovolně, jak se vám to tam chce, jak vám to vychází, vzhledem k situaci na dnešním agendu. Takže přátelé, děkuji vám za pozornost, byli jste skvělí. A třeba se někdy na nějakým